Ahoj, vítejte na stánku BMW na Mnichovském autosalonu a tohle za mnou je něco, co v nejbližších letech rozhodně na silnicích nepotkáte, protože tohle se jmenuje BMW e-Vision Circular a je to vize BMW pro udržitelnou mobilitu pro 40. léta 21. století. Takže tohle autíčko může být klidně nějakých 20-30 let ještě vzdálené. Je to něco, co je dost jiné než to, co dneska potkáme na silnicích. Jak to vypadá? Tak se hlavně podívat. BMW se do tohoto konceptu snažilo přetavit spoustu myšlenek pro udržitelnou mobilitu a hlavně výrobu aut tak, aby byla co možná neudržitelnější. To znamená, třeba to auto nemá žádný lak, místo toho povrch pokrývají panely z eloxovaného hliníku. Taky si můžete všimnout poměrně podivná kola, kde nejsou pneumatiky, ale to takový namodralý materiál. To je certifikovaný přírodní kaučuk, který je přímo na těch kolech, jsou z toho kola a nejsou tam pneumatiky. A takovýhle věcí je tam spousta. Třeba zezadu tam máme všechny elementy zakomponované do zadních dveří, není tam nic okolo, takže minimalismus. Samozřejmě je to také velmi zajímavé auto v interiéru, kde připomíná hodně obýváček, jsou tam různé třásničky, křesílka naducaná, docela zajímavé elementy na dveřích, které jsou svítící, vypadá to hodně high-tech, hodně také divně, musím teda říct. A určujícím prvkem je výrazná skulptura ve tvaru V a jejím srdcem je umělý krystal, který je tištěný na 3D tiskárně. Představte si to. A má to zobrazovat nějaké pulzující myšlení, takže tady vidíme, že to je opravdu už hodně pokročilé a je to jak z nějakého německého sci-fi filmu. Co se týče ovládání, tak BMW u tohohle auta sází na takzvaný fyziodigitální zážitek, který pracuje s převáděním virtuální informace do haptického vjemu. A stejně jako v dnešním modelu iX, tak i tady máme všechny ovládací prvky skovány takzvaně do technologie nebo technologií ShyTech, to znamená opravdu, aby to nebylo moc vidět, ty ovládací tlačítka a tak podobně, takže to tady máme všechno a je tady i pár známých prvků, které už známe z dnešních BMW, třeba skleněný otočný ovladač iDrive. No a pokud se podíváme na tu přístrojovou desku s tím krystalem, tak to je ale úplně něco jiného. Co se týče technologií, nevíme vůbec nic, tohle je prostě koncept, krásně nám teďka zavírá dvířka, takže vidíte, jak se ty proti sobě otvíratelné dveře nyní zavřely a teďka si můžeme vychutnat celou siluetu tohohle autička, které má mimochodem pouze 4 metry, je to udržitelná mobilita do města, to znamená, že tady máme opravdu něco, co nebude zabírat moc prostoru a bude to skutečně takto udržitelné. Jestli se vám tohleto líbí a chtěli byste tohleto za třeba 30 let vidět na i českých silnicích, dejte nám vědět v komentářích a těším se na to, jestli něco podobného opravdu potkáme. Díky moc za sledování tohoto videa, dejte nám vědět v komentářích, jak se vám to líbí a sledujte další videa z Mnichovského autosalonu a těším se na setkání s vámi případně v komentářích. Díky moc, mějte se hezky a elektrický jezdě zdar.